Dobrý den, jmenuji se Ksenie Bodolík-Pilíková a ráda by jsem vám představila kouzelné krabice, které jsou součástí mého online kurzu Labirint duše, ale nejsou nutností. Jsou pouze doplňkem, pokud se budete chtít nějakým způsobem rozmazlit nebo si prostě k tomu kurzu něco přidat navíc. Já bych vám teď ráda představila, jak ty krabice vypadají. Tady se můžete podívat zblízka. Máme je zatím ve třech variantách, zelená, bílá, modrá. A na každé vlastně tady té krabici, já si třeba vyberu tady tuhle jednu, je taková vysokovibrační afirmace, která po jejímž přečtení vlastně se dostanete do takové jako lepší pohody a bude nás provázet celým rokem. To jsem vymyslela já, je v ní i jedna z nejznámějších a nejslavnějších afirmací zakomponovaná, skutečně vymyšlená tak, aby člověk, když si ji bude vykládat, cítil se moc hezky. Takže když se teďka podíváme na tu krabici, tak k čemu je? Takhle si ji vlastně otevřete a tady najdete přivítací dopis. Tento přivítací dopis si můžete přečíst okamžitě vlastně vybalování té krabice. Vy samozřejmě se můžete podívat na ty dárky okamžitě, ale někdo třeba to vydrží nebo se podívá potom na jednotlivé představení těch jednotlivých dárků. Pojďme se nyní podívat zblízka a teď se bude brát ta krabice pouze zblízka, abyste viděli, jak to vypadá. Ano, čili takhle máte dopis, který si okamžitě můžete přečíst. Dále tady máte dvě takové pipetky, které jsou potřeba k dvou dárkům. A pak tady máte 24 takto všelijakých barevných pytlíčků. Každý ten pytlíček má na sobě čísílko. To je důležité, protože je to vlastně krabice, která provází celým rokem a dva dárky jsou na jeden měsíc, to znamená 12 měsíců, dva dárky v měsíci. To znamená, že vy si vyhledáte jedničku, kterou pak máte zvlášť představenou, tady mám zrovna trojku, kterou máte pak zvlášť představenou. No každý ten pytlík má potom zvlášť video, v kterém vám ukážu, co je v něm skryto a z jakého důvodu jsem to vybrala na celou cestu naším rokem v našem online kurzu Labirint duše energie od ksenie.cz. To znamená, že vy tu najdete takto 24 pytlíčků, každý ten pytlíček má číslo, ano, a patří k určitému měsíci. Vy si najdete číslo 1, tady mám 15, tady mám jedničku, ano, a s tím my začneme 1.1. v lednu, ano, s tímto pytličkem. A to nás bude doprovázet 14 dní, to znamená od 1.1. do 14.1. Od 15.1. do 31.1. si najdete zase pytlíček s číslem 2. Ano. A jakmile si najdete ten pytlíček číslo 2, tak s ním budeme pracovat od 15.1. do 31.1. Ano. A potom zase od 1.2. si najdete pytlíček číslo 3. A takhle budete pokračovat s tím pytlíčkem číslo 3. Budeme zase pracovat od 1.2. do 14.2. Ano, a tak dále. Jo, takže každý vlastně ten pytlíček v sobě obsahuje nějaký ten dárek, který nás bude provázet tím měsícem, s kterým budeme pracovat. A vždy je na 14 dní v tom roce. Takže já věřím, že vás krabice s 24 dárky, kdy dva ty dárky, ty pytlíčky jsou na jeden měsíc, aby nás provázely naším kurzem Labirint duše, že vás to zaujalo. Kurz Labirint duše je bez závislosti na této krabici, to znamená, že vy si ho můžete pořídit buď s krabicí, čímž bude samozřejmě dražší, anebo bez krabice, anebo si prostě koupíte jenom krabici. Už záleží na vás. Pokud se rozhodnete jakýmkoliv způsobem, tak se na vás velice těším, protože toto je náš vymazlený kurz, vymazlená krabice, kdy skutečně jsme si dali záležet a stálo to hodně a hodně času a práce.
Takže labirint duše, doufám, že vám pomůžu se nějakým způsobem najít, nainspirovat vás a dodat vám nějaké to semínko toho štěstí. Mějte se hezky.